Je Jiřík Rýnský, je to víno VOC Blatnice a je to teda ročník 2023. A je to teda už polosuché, nám teda po dlouhé době asi o 1 gram vyšel Riesling jako polosuchý. Tak většinou spíš děláme VOC Riesling suchý. Takže, ale o 1 gram to nevyšlo, jinak by bylo ještě suchý. Takže ten Riesling Rýnský VOC, jestli asi nevíte možná, co to znamená, tak je to zkratka, znamená to víno originální certifikace. A je to vlastně po vzoru, je to vlastně románský způsob značení vín. Není to ten germánský, který je vlastně podle cukernatosti. To jsou ty pozdní sběry, výběry z hroznů. A toto je vlastně románský způsob, kde vlastně po vzoru toho francouzského způsobu značení vlastně garantuje vlastně kvalitu a původ toho vína. Takže to znamená, že vlastně to víno by mělo být vždycky jakoby typické pro tu danou oblast. Mělo by být vždycky nějaký malý územní celek, třeba tady je to VOC Blatnice, jinak třeba ještě VOC Modré hory, VOC Znojmo, VOC Mikulov, je těch VOCček u nás hodně. My vlastně to VOC užíváme od roku 2013. A tu známku VOC uděluje vlastně Ministerstvo zemědělství prostřednictvím cechu blatnických vinařů. V tom cechu blatnických vinařů je asi zhruba nějakých 20-25 členů, ale víno VOC vyrábí asi jenom 8 vinařů z Blatnice. Oni někteří říkají, že se jim to třeba neprodává, takový ty menší, kteří třeba to mají jenom jakoby ze sklepa, tak to neumí úplně jako moc prodat, tak není úplně jakoby těch VOC Blatnice hodně. A oni vlastně, když to VOC jakoby zakládali, tak si stanovili vlastně svoje podmínky pro užívání té známky nebo svoje pravidla. A mezi ně teda patří, že to víno vlastně může být vyrobeno jenom z odrůd typických pro tady, pro Blatnici. A to je právě Zlingrýnský a burgundské odrůdy, Ruanda bílá, Ruanda šedá a potom Chardonnay a nebo jedičtivé. Ty hrozny u výroby toho VOC musí být sbírány ručně. Není povolené používání čipsů, ani barikování vína, ani taninu. A to víno vlastně, co je nejdůležitější, tak vlastně musí splňovat ty senzorické vlastnosti pro tu jakoby odrůdu. To znamená, že třeba tento Riesling, když ochutnáte, tak by měl chutnat jako Riesling z Blatnice a neměli byste tam třeba cítit, já nevím, Bernal. No, mělo by to být prostě to víno jako autentické. A vlastně všichni musí používat tady to označení, tady to logo, to je pro všechny vinaře stejné. Pak je tady i kód zatřízení a je tam vlastně i počet lahví, kolik bylo vyrobeno. A to víno je vlastně, ty hrozny musí mít cukr na to z minimálně 20 stupňů normalizovaného účtovněru. To znamená, že to je jako víno v kvalitě kabinetního vína, minimálně. Tady u toho Rieslingu Blatnického my používáme původní blatnickou kvasinku, která se jmenuje JSI. A to je vlastně kvasinka, nebo blatnice je takové sdružení, jmenuje se teda Blatensis, která vlastně ve spolupráci s Vinohradnickým ústavem v Bratislavě vyselektovala po dlouhém bádání dvě kvasinky. Jednu na Rulanské Vinohradnické a jednu na Riesling Rýnský. A my pak právě používáme pro výrobu VOC vín právě tady tuto kvasinku. My si vždycky nahlásíme, kolik litrů budeme vyrábět a oni nám ji dodají v tekutém stavu. Tím je vlastně pak zaručena i ta autenticita toho vína. Jinak tento Riesling Rýnský je vlastně z našeho nejstaršího vinohradu, z Nadhájčí. Jsou to 40 let staré keře.
takže ty koření jsou už opravdu jakoby hluboko, takže to víno je takové jako plné. No oni teda bohužel už moc nerodí, je tam, ten výnos je tam velmi malý, takže my už vlastně plánujeme obnovu toho vinohradu a to tak, že vlastně zachováme ten kořenový systém a pěstujeme si nové kořenky. Takže to je k tomu VOC. A když to víno ochutnáte, tak je to velice krásný, pitelný, Riesling rýnský. Má takový ve vůni, takový typický lipový květ. Tam je i krásný, ovocné a do takových merunkových tónů. A tento Riesling rýnský je ještě poměrně mladý, on ještě krásně se uleží a třeba za půl roku, za rok bude mít krásnou půjde do takových petrolejových tónů. Už teď je velmi dobrý, ale bude ještě lepší. Takže mám mnoho. To jsou přicházíte. Máte připomínky nějaké? Ne. Říkám, že v mém slepě vínem by tohle to dlouho takhle nevydrželo, když říkáte, že bych ho měl nechat uležet půl roku, to nedám. Ale je to víno dobré, určitě v archivaci se krásně hodí, protože tam je ta vysoká kyselina, která tady v platnici všeobecně je, ta kyselinka větší. My vždycky máme zhruba ten 1 gram až 1,5 gramu vyšší kyselinu. Což ale v posledních letech je velmi dobře, protože třeba v jiných oblastech na Mikulovsku, na Pálovsku mají problém, že vlastně mají málo té kyseliny. A to víno potřebuje mít. Potřebuje mít tu páteř, potřebuje mít tu kyselinu. My nemusíme, my jsme třeba i v tomto roce bylo hodně sluníčka, takže my jsme nemuseli vlastně dokyselovat vína, třeba v jiných oblastech museli přidávat tu kyselinu.